já jsem Jája a nevidím. Sakra, kde je? Takže čau, já jsem Mája a dneska jsme si pro vás vymysleli challenge. Vymysleli říkám protože vůbec nevím, jestli existuje. A já mám zavázaný oči. Má zavázaný oči a já jí budu dávat předměty a ona podle hmatu bude hádat, co to je za předměty. Já se bojím. Ona má někdy takový šílený nápady. Tak začínáme. Tohle to buď na to opatrná, je to křehký. Co to je, sakra? To je jak nějaký vajíčko. Jo, to je taková ta kraslíce, co si dělala, ne? No. Do školy, ne? No. Jo. A co to má? A co? S takovým pírkem. Jakou má barvu? Co? Takže to je můj... Počkej, já myslím, že žlutou. Jo, má žlutou. Yes. Takže to je... Laňásek. Teď tady. Takže na. Fuj, co to je, ježiši? Co to je? Nestrhávejte. Jo, okej. To je to životně důležitý. Zavři. To jsou nějaký ty tuhy. Ne? Sakra, pisy. Jo, jsou to tuhy. Do kružla. Jo. Takže tady jsou tuhy do kružidla. Já jsem se lekla, co to je. A tady teď se podívejte. Co to zase bude? Nastav ruku. Ne. Ježiš, co? Ježiš, fuj, já se lekla. To je to, co jsem si dělala, takový to jojo, sakra, má ten. Vím, že má růžovou barvu, ne? Nemá. Jako ten provázek, jestli myslíš, tak to nemá. Počkej, to není jojo. Nedopovídám. Počkej, to je to jojo, co jsem ti... To jojo, co jsem ti dala, ten provázek, ne? Takže co to je? A jo. Má to růžovou barvu. Ano. Má to růžovou barvu. A je na tom zajíče. Ano. Počkej, ty z toho sundal ten provázek. Ano. Ty hajzle! To mi dala Janička, je to jojo. A já jsem z toho sundala ten provázek, já jsem zlá. To měl být dárek jako překvapení. Chtěla se zbavit krámu. Jo, Co děláš? takže, Ona tady má nějakou kudlu a já se bojím, že mi to čátlo v ruky. takže, nastav ruku. Co to je? Ale nehejbe se to, takže je to dobrý. Co to je? Majdo. Ano. Co to je? To je moc hezká věc. Nechce? To je nějaký náhradák. To je jistý, ale... Řekni mi ten přívěšek na tom, co to je. Znáš to? Ne, co to je? What is it? Měli jste někdy na sobě? Jo, hodněkrát. Já nevím. Nevíš. Je na tom taková kytička z korálku. Taky kulatý. Takovýhle. Jakoby z korálku. Jsou to pěkný korálky. A teď co je tohle? Je, to je ta krabička od toho hambáče. Mně se ten hambáč roztekl a teď ho nemůžu najít. Jo, takže se sajde, že ho má pod postelí a tam normálně jí hníje. Hambáč. Co pod postelí? A teď co je tohle? Postav ruce. Hejbe se to, nehejbe. To je. Co to je, sakra? Co to sakra je? Já nevím. Jo, počkej, to jsi tady měla to na tom, na šuplíku si to měla. Vůbec. Nevím. Au. Já nevím. Ne. Vůbec. Je to do šicího stroje součást. Jo, to je tohle, já už vím. Jo, a
teď nastav ruku. Já se bojím. Počkej. To je... Co to je, sakra, do Majdo. Ano. Co pak? Co to je? Jo, počkej, to je ta pišťálka. Je Jo? skautská píšťalka. Asi bych neměla pískat, když to je Jo, a teď tady mám pro tebe jednu exkluzivní věc. Ne, to si děláš srandu. Ona něco bere z toho... Nastav ruku. Ne, já se bojím. Dělej. Je to ostrý. Majdo, to je ten nůž. Dej to pryč do prdele. Jaký nůž? Jich mám hodně. Ne, takový ten, co má takový ten přívěšek, ten. Ne. Měla jsi to na těch šuplíkách, Majdo, dej to Ne. ode mě. Ne, není to on. Majdo, dej to ode mě, ale plus. Hádej, který je to nůž. Měla jsi to... Teď stojí, čepelí nahoru. Teda dolů. Majdo. Ne, čepelí nahoru. Nic nedělej, dej to ode mě, úplně. Majdo. Magdo. Ten nůž, co jsi chtěla dát bratranci. Ne. Já nevím. Je hodně velký tenhle. To je taková ta mačeta. Ne. Myslíš katana? Jo. Ne. Ne, tak A dělá to nevím. takovýhle sexy zvuk. Když to říkám, to je ten nůž, co jsi měla položený na... Tak se koukni, můžeš se kouknout. Když to říkám. To je hajzl. Já jsem hrozně bála, že mi to dáš do ruky. No a teď ještě jedna poslední exkluzivní věc a to fakt nebudeš vědět. Ale už to nebude nic ostrýho. Počkej, ona mě řízla. Ne, neřízla. Tak si to nám dej na palici. Jenina, dej si to na tu palici. A nebude to nic ostrýho. No. Takže tady máš. Počkej. Aha, ona má ještě otevřený oči. V tom případě na. Teď jsem tady prošla přes kameru, což je úžasné. Kde to je, sakra? Není to ostrý. Ježiš, co to je? Je nějaký gumový. Ne, a netrhej to hlavně, ani to nelámej. Je to gumový, to je, počkej. To je, co? Co to je? To je od toho nožíku. Co děláš? To na mě maluje. Ne. Já mám úplně rudou pusu, co? Ne. Nelámej to hlavně, zkus hádat. Co to je? Poradím ti, je to takový obal, jakoby. Je takový jakože obal. Na... Jíčka je koča. To je to rudá rtěnka, je to vidět. Počkej, co to sakra je? Chceš to říct? Asi jo. Obal na internet. Jo, už. No, to je všechno. Znovu zrození. Což je? Krásné podobizně znovu zrození. Já ti podám zrcátko, jo? Vypadá se sexy. Já se nevidím. Jíčka nemá brýle. Já bych mohla jít do cirkusu. Teď teprve, jako nejhnusnější žena na světě. No, tak tohle bylo od Crazy Girl všechno, ale já z Crazy Girls a za chvilku natočíme video, kde zase Jenička bude ukazovat mě věci a
tohle je teda všechno. Tak čau.